Můžu to tady dávat? Vítám vás v Třebechovicích pod Orebem a dovolte mi, abych pozdravila všechny milé diváky pořadu Móda bez mola. A já pevně doufám, že se vám prezentace nových kabelek Elega bude líbit. Aktuální oblečení jsme vybrali od našeho dlouhého zákazníka. Dlouhodobýho. Já myslím, že to neurazí. Premusovi, pana Premuse, poprosím na chviličku, on nebude rád. Protože do téhle skupiny žen je to... No kde máte druhou polovičku krásnou, kde pak máte paní? Máme kluky a jeden je mocnej, takže jsem se toho zhostil já, takový taxikář a tak všechno, co je potřeba. Co uvidíme za modely? Tak, uvidíme převážně modely podzemní kolekce značky Niedermark a Espalo. A jinak já bych řekl, jestli můžu, že jsme moc rádi na tu spolupráci s Alegou, prakticky kabelky Alega, včetně kolekce Dany Monárkové, jsme začali prodávat i hned, co jsme otevřeli před více jak 8 lety. Prodejnu máme v Opavě a taky e-shop. V taštičkách potom najdete takové kartičky, natáčíme vlastní seriál o modě. Každý týden ve čtvrtek vždycky uvádíme nový díl. A my jsme na tu spolupráci rádi, modu děláme srdcem, takže já věřím, že se vám to bude líbit. A jak říkala tady paní Dita, určitě ten potlesk samozřejmě ty modelky nabudí a vytvoří se taková pěkná atmosféra. Musím říct, že to tady je dneska pěkný den, takže ať si to užijete, ať se vám samozřejmě kabelky a všechno líbí. Já mám ještě dotaz, pane Prmusi. Ne všichni můžeme do Opavy, já jsem za vámi v Opavě dvakrát byla, ale pokud se tady dáma některé ty kostýmy nebo to oblečení uvidí, je možné vám napsat a pošlete to poštou? Určitě, jak to určitě je? Máme e-shop, takže www.gabriela.cz, ale to najdete vlastně v těch taštičkách potom, nebo ve většině teda. Slyšel jsem, že jsem dovezl málo těch kartiček, je vás tady moc. A určitě se to dá objednat. Takže budeme rádi, že se vám to bude líbit. Užijte si to, užijte si pěkný podzimní večer. Já musím ještě říct, že právě manželka dělá YouTube videa. Vznikly od doby covidový, kdy jste byli zavřený. A musím říct, že sama čerpám tu inspiraci, protože musím říct, že paní Gabriela je ten vizionář, za kterým já strašně ráda jezdím, protože když ukážu novou kolekci, tak plno krámek mi řeknou, tohle ještě ne, ale paní Gabriela, jo, do toho den to bude perfektní, lidi si zvyknou. Ten pořad se jmenuje Móda bez mola a v podstatě to je dvojsmysl, protože když nás zavřeli, tak jsme tu módu museli dělat bez mola. Tady máme krásný koberec třeba a my jsme přišli o to molo přehlídkový. No a potom, jak říká žena, tak v podstatě ona se snaží vyhnat těm, co na nás koukají, ty moly z té hlavy. Jo, nejsou to ty šatní moly, ale jsou to takový ty moly, který prostě brání třeba tomu, ježiš, a to by na mě bylo moc, a kam to budu nosit, a já nevím, a tohle už si nemůžu dovolit, tady mě je vidět rameno nebo něco. To znamená, já i sám to znám, tady tyhle příběhy, a ono, když se to podaří a ta žena se, řeknu, otevře, tak prostě skutečně jako motýl, a je jedno, jaký má, já nevím, věk, jakou má, jak vypadá, nebo toto, ale důležitý je prostě, že chce. Důležitý je, že chce a že se prostě nebojí, a proto kupujeme zrovna takovýhle krásný kabelky, který prostě mají příběh. Je to česká firma, vyrábí se to tady, takže krásný spojení, proto to děláme. Děkujeme.